Jsou tu Vánoce a já jsem si pro vás připravil Patrickmas a určitě se máte na co těšit, protože vám budou vycházet videa každý obden, takže já si myslím, že se můžeme na to vrhnout. Dneska tady máme 3. prosince a já vás vítám na mém kanále Patrikon a dneska tak to bude další Patrickmas a budeme mít tady ochutnávku vánočních sladkostí, tak jdeme na to. Takže tady můžete vidět, jaký sladkosti budeme ochutnávat a já si myslím, že můžeme jít na to. Takže jak jste mohli vidět, tak tady máme takovýhle sladkosti, máme tady toho Mikuláše, medvědy takovýhle, Things. Máme takhle vánočního brumíka. Můžeme si je jít ochutnat. Takže jako první na ochutnávku tu máme tohodle Mikuláše, takže já si ho jdu takhle. No, je to dobrý Mikuláš a to vidět, tak tady má jakože i takhle obličej. A mně tahle čokoláda chutná, takže bych mu dal tak 8 z 10. A jako druhý produkt tady máme tyhle medvídky jako limádu. Takže jdeme si je rozdělat. Máme tam třeba takovýhle třeba 30 takovýchhle malých bonbon a jdu ho ochutnat. Dobrý, bo má vevnitř takovou nějakou vanilkovou náplň a to mě hodně chutná. Mu dám 9 z 10, protože tohle bylo fakt dobrý, takže můžeme se vrhnout na další. Takže já teďka nevím, mezi kterým si mám vybrat, ale asi to Kinder Joy bych nechal až nakonec, ať víme, co tam máme za překvapení. Takže jdeme si rozbalit ty brumíky. Prostě máme takhle brumík normální. Normální brumík. Takže tomu dávám 2 z 10, ale je dobrý. A jako poslední a 4. produkt, tak tady máme to Kinder Joy. Takže můžeme to jít rozbalit. V tom je hračka, takže jdu to něco, co tam je. Takže my tam máme tohle a můžeme jít ještě ochutnat tady ve Fikoj. Dávám, naberu jednu kouli. To mám nabraný. Kinder Joy a tomu dávám 5 z 10. Bude konec videa. Já doufám, že jste si video užili. Dneska jste viděli ochutnávku sladkostí jakože vánoční. A tohle je konec videa a uvidíme se 5. prosince.